Tak, ať to tady rovnou máme. No, já jsem si ještě hrál trošku mimo stream potom s nastavením a ve výsledku v podstatě to základní nastavení je ideální, jakože nemá smysl tam něco vymýšlet. Ale přijde mi, že to chodí docela v pohodě, jako aspoň tam nejsou problémy typu jako Hogwarts Legacy a tak dále, takže pěkná profilovka, jo, nádherná, jako to je, co by tam zase Microsoft vnutil nějakou profilovku, která byla vygenerovaná, dá se to vůbec nějak změnit? Nevím, to je jedno asi, to je radši jedno. Tak, jo, tady vlastně vidět, v kolik jsme to vypli tu hru, již počkej, tohle bylo ještě potom, co jsem to testoval. Takže dejme tomu, že když jsme vypínali stream, tak to bylo prostě třeba v těch 5, no a já jsem to pak ještě tam testoval, fotil a takovýhle věci, takže bylo ještě později. Teď mě ta hra prozradila. Tak jo, jdeme rovnou na to. Hele, máme naší první loď, pokud byste se zajímali o to, co jsme si tam dávali jako ten background té postavy a tak dále, tak dával jsem si tam, že ta naše postava nebo ten náš charakter tak dřív vozil náklady, byl v podstatě takovej vesmírný kamioňák, bych řekl, vozil prostě náklady nějakou vesmírnou lodí a tím se živil a do toho tak jsme tam dávali, že máme na krku hypotéku, 2% peněz posíláme rodině a ještě, že máme část DNA jako mimozemský, takže máme trochu víc životů a kyslíku od začátku, ale zase nám doplňuje méně života, potom healy a tak dále. Space Truck Simulator, přesně tak, udělali jsme si z toho Space Truck Simulator. Do toho tak máme tady teďka tohohle našeho robota, teda ne úplně našeho, ale vypůjčili jsme si ho. Vaska, ten má samozřejmě úplně přeplněný inventář bordelem, který jsem si pobral sebou, když jsme to tam prozkoumávali, což mám ještě spoustu věcí u sebe, takže jako první, co uděláme, tohle teda samozřejmě za náma ta naše loď. Takže hezky, kterou si můžeme potom plně customizovat jednotlivý, jako ta customizace, já jsem to ukázal včera na konci streamu, ale to už bylo jako pozdě, takže to klidně ukážu znovu, jak to tady vypadá a funguje, protože to je úplně super. Počkej, tady, jo, tak on přešel sem, ten týpek, se kterým jsme to mohli vyjednat, ne? Jo, to je tenhle ten. Dobrý, počkej, tady můžeme, jo, opravovat loď, no to kašlem, no to bysme nějak úplně nedomysleli, každopádně, jo, tadyhle. Co grafika, hele, za mě jako v pohodě, já to nehru na nejvyšší nastavení, ale stejně si myslím, že to pořád vypadá jako solidně. Tak, jo, máme 7500, a tak to nemáme úplně málo, teoreticky. Každopádně je dobrý, že my si tady tu loď můžeme za prvý upgradeovat jednotlivý ty části, když bychom chtěli, jo, můžeme se tady třeba poupgradit. Já nevím, dělat, když bychom chtěli a tak dále, ale my teďka jako nemáme moc peněz. Jako něco by se upgradenout dalo, ale asi do toho teďka vrážet peníze nebudu. No a nebo to není jenom takhle basic, ale můžeme vyloženě jít do shipbuilderu jako takovýho. A tady dle, tak si to můžeme úplně customizovat, jak chceme, jo. Můžeme si tady přidat prostě jakýkoliv součásti, ano, libovolně to tady prostě umístit a úplně to prostě jakkoliv poupravit a poladit, jo, takže dá se s tím fakt jako hodně, hodně vyhrát, hodně dlouze, ale teďka to asi nebudeme úplně řešit, protože stejně nemáme moc na to rozpočet. Takže to asi zatím dělat nebudeme, ale co určitě uděláme, tak půjdeme rozprodat trošku náš majetek, teda majetek, spíš to, co jsme si nakradli. Což by pak mělo být někde dál tady, doufejme. Jo, tak tady asi nic. To bude tam dál asi zřejmě, počkej, tyhle jsou tady směrovky nahoře. Hotel and shopping, ok, tak tam půjdu rovnou. Jasně, se skenovat, jo. Počkej, doufám, že to není, že kdybych měl nakradený věci, že mě nepustí dál. To doufám ne. To snad ne, ale je to tady docela živý. Já bych hlavně někde měl mít vzhledem k tomu, že jako jednu tu startovací abilitu nebo tu nějakou vlastnost a tak dále jsem si tam dal, že mám jako nějaký luxusní barák. Nemůžu si sundat helmu, hele, to můžu. Nevím, jestli je na to nějaká zkratka, ale můžu si ji minimálně sundat tady. Takže to můžem. Tady zrovna můžem. Jinde by to asi nebylo úplně ideální, ale tady můžem. Takže pohodička. Tak, rozhodně jsem se s charakterem nevytvářel 3 hodiny. Tak. Počkej, tady je kavárna. Můžem si koupit tam něco, jo? Tak jo, dáme si kávu, počkej, a nemůžeme něco prodat?
že bych jim, ne, já jim nemůžu, protože já jim můžu rozpro, já jim můžu prostě prodat v kavárně třeba ten nakouslej sandwich, jo? Tak jo, dobrý, dobrý. To je rozhodně dobrý nápad. To budu, oni to budou potom podávat dál lidem, že si to budeme takhle předávat jídlo, pecka. No dobře, asi si nic kupovat nebudeme, já mám jídla až moc. To asi není úplně nutný, bych řekl. Art dealer, počkat. Jídlo bazar, jo, no. Playing my trade all across the settled systems. It's actually why I'm here in New Atlantis today. I'll be delivering a piece of art to a very particular client later. Dáme si nějaký obrazy do naší lodi, ne? Yet have the art in my possession. Actually, would you like to pick up the artwork and bring it back to me? I'll reward you for your effort, of course. Jo, rovnou myslím, tak jo, já to, hele, sice to, když to přijmu, tak to znamená, že to udělám tak za 10 let, ale to nevadí. Excellent. You'll be picking up the art from Zoe Kaminsky at the Trade Authority. Tell her you're there for Samson Jabrail's art. She'll understand. Return the artwork to me, and you will be compensated. A práce navíc se vždycky hodí. Proč ne? A nemůžem s ním nijak jako obchodovat dál? Asi ne, co? In a sense, my trade doesn't necessarily need me to be tied down in one location. Because of that, I travel all over the settled systems. I'm here now for an opportunity. But before this, I was in Aquila. Before that, Neon, in my line of work. I can't afford to stay in one place for very long. Tě okecává to, že ho uvidíme v každém městě, ne? A to bude jakože, jaká to náhoda. Well, of course they do. Why wouldn't they? I've heard tell that you can get some very impressive items at the Trade Authority. But for now, let's settle for the artwork that I've procured. Okay. Já si pro ty obrazy nebo pro to umění tam dojdu a pak to prodám někde někomu random, na tohle se vykašlu. There's not much to say. I grew up in Neon and I knew I had to get out of that place somehow. I did a few odd jobs, some deliveries, and it eventually led me onto this path I'm on now. I never thought I'd do what I do, but I suppose life can be surprising. OK, dobře, hele. Tak tam, počkej, nemůžem tady aspoň? Budou rádi, ne? Počkej, můžem tady pobrat věci? To by asi nebyli rádi, co? Počkej, ale jako... Píše to tam take? Nepíše to, že bych to jako kradl, ale asi se jim to líbit nebude. Nevím, jestli to mám úplně pokoušet. Asi radši ne. Asi radši ne. Tak počkej, já potřebuji najít nějaký ještě shop. Tak počkej, tady ještě něco máme. To je zase kavárna, já potřebuji nějaký normální shop. Mission board, OK. Já vím, že říkal předtím, že to je někdy hnedka po levý straně, ale teda možná to bude ještě dál, no. Myslím, že to tenhle výhled jen dohraje. Hele, to nevím, pochybu, záleží, jakým stylem to budeme hrát. To záleží. Dokolika to dnes plánuješ do 5 do rána, to asi jako ne, ale... Ale... Uvidíme. Jo, možná, že to bude, že budou ty obchody potom až dál, tak já tak se... Jo, tady máme pozor. Jo, teď... Jo, jsem se přesunul, okej. Okay. Tam máme do různých distriktů, že se přesunem tím v úvozovkách metrem. A kdybych to hral 24/7, tak bych to vydá dohrál, ale já zase si to chci i užít. Když tak to budeme rád i přes týden potom. Uvidíme. To se uvidí. Tak, hele, já vylezu nahoru a tady doufám nějaký obchod bude. Snad. Ty ale chybí mi, protože... Já si můžu dát mapu, jako takhle, ale trošku mi chybí jako mapa vyloženě té lokace, nebo nevěděl jsem to tady, že by to tady bylo. Kdyby se člověk mohl porozlínout, jaký to jsou třeba obchody a tak dále. Ale třeba jsem to jenom jako mysnul, jo. Tak já půjdu zatím na ten checkpoint a pak uvidíme. Jak nám to tam vyjde. Možná, že to bude v nějaký týdný čtvrtý potom nějaký z těch obchodů. Já potřebuji nutně se zbavit těch krámů, co máme u sebe. Aby jsme vůbec mohli pak někam vyrazit a pobrat další bordel.
Hlavně bych potřeboval vědět, kde je ten náš barák potom taky. Tak to nám snad ukážu. Jasně. To vypadá jako, že ten robot zní jako, že je jedno i užitečnej, tyjo. Většinou nám tam akorát říkal věci typu, že je velký riziko, že teď umřem a takový, tak to nám moc nepomohlo. Tady nic pobrat nemůžeme, jo? Tak nic. To je možná dobře, ještě bych jim tady chtěl brát nějaký lampičky a takový. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. Would you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? Jsem ho trefil. nemůžu jim to nakecat, ty jako těm pirátům. Tam byla ta možnost. Okay. I see. Bosco, verify. All statements made have been factual. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Sure. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rock breaker here would be halfway to Neon. But that didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Mateo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? Interesting. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. Are you hearing this? Už mám přístup ke CS2. Já mám pocit, že oni teď spustili nějakou druhou vlnu, jakože to pouští docela hodně lidem. Já jsem se na to nekoukal, jestli tam mám přístup nebo ne. Netuším. Ale tak třeba se k tomu potom příští týden dostaneme, to by bylo fajn, no, uvidíme. Ajeje. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have. A mám ho u sebe vůbec? Asi snad jo. If you could place it on the table. Tam prostě hodil. To je strašně nějaký zásadní artefakt, on to prostě. První to těží laserem, potom to hodí na stůl prostě. Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. That energy that's arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proof. Easy girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Patrick? You're on, Walter. Well. If we had all the answers, it wouldn't be exciting, now would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? Sice nám zbývá, hádám. Se zde musí promyslet, nebo co všechno o tom vědějí, okej. Okay. Individually, they're just odd hunks of metal, another oddity from the uncharted reaches of space. As to what they are, what they're building, well, you'll be part of solving that puzzle now. Super, bezva, to jsme se zase dozvěděli. We're all here because we're committed to exploring space. Humanity may have settled the stars, but that doesn't mean we should stop diving into the unknown. Beyond that, you'll be expected to use your own judgment, just like the rest of us. No tak asi jo. You should take some time to get settled in. Introduce yourself to everyone. Some of our members aren't here, but you'll meet them soon. Come find me when you're ready. You and I are going to be doing some traveling together. Get your feet wet. And here. I think you've earned something for bringing the artifact to us. In addition to credits,
Why don't we set you up with a backpack with some boost? No tak to se hodí. To potřebujeme přesně větší kapacitu inventáře, to je nutnost. Just mind your head. 8K, to se mi zdvojnásobilo množství peněz. Kamo, musí mi to zase hodit, že jsem dostal ten achievement na všechny kompy. Mě to tady se rozsvítí vždycky úplně všude. A vždycky úplně se to tady zblázní z toho všechno. Dobrý, no. Super. Jasně, sice se známe 5 minut, ale dobře. Dejme tomu. Tak, nemůžu jim tady, tak jako teoreticky. Hele, já, oni mi sice dali 8000, to je hezký, ale co když jim tady prostě poberu třeba... pero. Zahrajeme si na Klauze? Ale to mi vadit nebude. To je dobrý. Všechno v pohodě, nikdo nic neviděl, je to dobrý. Jako nepsalo to, že bych to tím ukradl, že si to prostě vezmu, takže to asi nevadí. To má docela hodnotu. Nikdo se taky nezlobí tady. Dobrý, ale nikdo se zlobit nebude. Tak počkej, má ještě něco tady hodnotu? Se rovnou pobral. Nůžky. A je, počkej, já to pak prodám hnedka někde naproti. Ty houcle by byly drahý, ještě něco tady je? No to, ale to má docela hodnotu ty věci. Ta loď tam vzít nejde, to jsem zkoušel, to bych si vystavil někde. Ale prej ne. Prej máme, počkej. Aha, už mám zase plný inventář peska, počkej. Můžu jít sem se mrknout do té zahrady. Ale mají to tady hezký. Mají to tady moc hezký. Jsem slyšel, že to tady bylo hezký, než jsem sem šel. No tak kdybyste se dívali, proč mám, jako počkej, oni nám rozšiřovali inventář vlastně, že? Nerozšiřovali, nepsali o tom, že nám jako dají nějaký backpack. Když jsem rozšířil inventář. Nebo počkej, nebo si ho musím jakože dát na sebe, počkej. Že by se mi hodil mezi ty new itemy. Jenže ono se to už tam překliklo, takže bohužel, ber kitky, ono to bohužel ne úplně, jako nevzí hodně věcí a nějaký kitky jsem tam taky bral, ale... No, backpack jsem nikde neviděl. Počkej, ten by teoreticky byl tady vlastně. Píše to tam někde v rámci toho, jakože kolik toho unesem? Basic boost pack. Myslím, že jsme dostali teďka... Či Constellation pack. Jo, počkej, to je z té... Special edice, ne? Nedalo se nám tam teďka víc věcí ještě? Ne. Teďka nevím, upřímně. No, ale tak jako minimálně si určitě můžeme vzít tenhle. On má, sice nemá ochranu proti radiaci a td, ale... Můžeme si ho zkusit teďka vzít a uvidíme. Jo, asi jo. Hele, je trošku těžší, ale asi bude změna. Tak, ale jako nerozšířil se nám tím inventář, to tak vypadá. Ne. Já kamo, hlavně naopak mám potom úplně mega přetížený inventář kvůli tomu, že to jako musím nosit a nemám to jako na sobě, takže to radši teď dělat nebudu, asi to pak přehodím, když tak, až bychom dávali to. Až bychom dávali, nebo ne, je to stejný. Aha. No tak to je jedno. Já každopádně hlavně musím potom jít do toho tržiště nějakýho. Nebo něco. To bych chtěl, jo, počkej. Jo, ono, to bychom s ní šli už vlastně kam doháje, tak to ne ještě. To ještě ne. Jo, já můžu sem nahoru i, aby to nebylo málo, aha. Tak to je taky možnost. Možná bych měl dávat bacha na ten kyslík, co? Se nebylo úplně špatný. Teď poberu kredity aspoň. A všechno. Když jsem byl něčí pokoj, tak už není, no. Dobře, výjimečně nebudu brát skleničky a všechno, nebo tady nebudu mít jako za chvilku vůbec nic. Když už. Hele, myslím si, že moc věcí jim tady nezbyde, bych si tak tipnul. Upřímně. Kapesníky, prostě jako úplně všechno, já tady nemůžu přece nechat jen tak něco. Mídlo se hodí, toaleťák jim tady vezmu taky, se hodí. Hele, jestli on má prostě jako chudák hypotéku na ten barák a musí prostě platit měsíčně ty prachy, musíme na to někde nahnat, že jo? Majetek. Tak to nemůžeme jen tak, jako. Dobře, víc tady radši už brát nic nebudu, nebo... Nebudu moc ani chodit za chvilku. Když už.
Počkej. Boxovací pytel funguje, dobrý. Ale moc se neodráží od nás, nevadí. Okej, okay, já jdu radši pryč. Než mě tady někdo trefí. To by asi nebylo ideální. Dokud mě nezavřeli, tak. Hele, mrkneme to. Mrkneme po tom obchodě. Počkej, jako by mohl by ty pěstě možná schovat. Teoreticky. A počkej, ono nám to teďka hodilo. A, Dreamhouse, počkej, no tak to beru, kámo. To je nutnost. To je to, o čem jsem mluvil. Jo, že máme 125 tisíc to, tu hypotéku tam. Takže to je nutnost. Aha, počkej, ale to je... Doufám, že to je na této planetě teda aspoň. Jako mě to tak z toho přišlo, ale... To je otázkou, no. OK. Jo, asi se nám to tady... Počkat. Je to tady? Ne, tady se pokycáme o té hypotéce. Asi o splátkách a tak dále. To je dobrý, no já začínám s půjčkou už i tady. Už i ve Starfieldu. To už je hodně špatný. Nesoj. Počkej, ale mi tam asi teda jako neto. Že show on map? To bude asi ještě... A ono mi to tady neukáže, jo, tak to je jinde, no. Tak to by se... Ten náš barák je až tady. OK, tak to nevím, jestli je úplně dobrý nápad tam letět teďka. Jako klidně bychom asi mohli, jo, ale... To záleží, no a počkej, tam ještě skočila předtím ta mise. S těma rodičema, ne? Mám pocit. Proč to tady teďka není? Proč to tam předtím bylo psaný? To co je za zradu? Jak třeba nám to tam teprve naskočí. Třeba to vlevo nahoře skočilo jako quest, ale tady to nějak teda nevidím, jako upřímně. No já stejně musím primárně jako poprodávat ty věci. Tak doufám, že to tady najdu. Kamo, on chudák se zadychá úplně instantně tady. Jak má přetížený ten inventář, to není úplně dobrý. Možná mohl k tomu robotovi ještě něco převést, ne? Nějaký itemy. To bych možná mohl. On už se zadechává jenom tím, že prostě jde. Normálně. To už je hodně to, hodně rizikový. Či Residential District. Třeba to tam bude, že jo? Nějaký shop. Toť otázkou. Nějaký vetešnictví nebo něco, to tady někde musí být. Tady jim asi nic nevnutíme, co? Kam musím prostě počkat na toto, kde... Počkej, kde vůbec je ten robot? BTV. Tady dle. Nevidím ho tady. Haló, on se na mě vykašlal úplně. Počkej, já musím hlavně... Kam on nemůže prostě vůbec chodit, já musím doma vyhodit nějaký věci. Protože takhle se nedá vůbec chodit. Já budu muset, já totiž jsou vláčím třeba 6 těchhle zbraní, nebo počkej nějakou sekiru, a on to má docela hodnotu. To bych právě docela rozprodal. Ale tak jako teoreticky... Já prostě sebou vláčím jako takových krámů. Kolik váží tata? No dobře, tak já prostě zahodím nějakou z těch. Stačí to? Tyba, já bych budu muset zahodit strašně moc. Tam prostě pohážu jen tak. No dobře, no. Tak to můžu zahodit skoro všechny, jako. Jsem možná měl zaházet radši ten bordel. To jsem nosil, a ne tohle zrovna, ale dobře, no. Hele, on si to někdo vezme. To bude v pohodě. Rozhodně. Tak, hele, já si akorát ještě pojem na ty mise.
či... to nechci. A můžeme si tam klidně přepnout tady ten quest, akorát... Možná to nabízí travel, když tam už jako jsme, ale OK. Počkej, co to udělá, když se dám přesunout? Jo, ono mi to přesune asi přímo k ní, ne? No tak aspoň nejsme tak ztraceni, jak jsme byli předtím. Ale jak říkám, není tady nějaká lokální mapa jako přímo? Či to by se docela hodilo? Protože tam je mapa jakože... Ta celková, ale jako... Mě by upřímně... Počkej, teoreticky... Jo, skener tady dát nemůžu, ani na tadyhle tom území. Že bych mě to aspoň navedlo jako přímo. Jo, ono tam některé ty věci skáčou mezi ty aktivity potom, tak to tam asi potom bude ještě nějaký věci. Tak, jestli trefím tady na... To v uvozovkách metro je velkou otázkou. Jo, tady to bylo, jo, to jsem hledal, dobrý. Já si myslím, že to bude tam na začátku ten obchod. To se určitě vymyslí. Tak, přejedem. Spaceport. Já určitě to bude, tam to musí být hnedka ten obchod. Já se když tak znova zeptám toho týpka na začátku. Já jsem se na to ptal včera, já už se to nepamatuju. Kde přímo říkal, že to je. Tak on nám určitě pomůže. 100% ověřeno. To bude možná někde tam, ale uvidíme, já se zeptám prvně. No a dobrý, tak aspoň nám přihodili ještě nějaký peníze a... Můžeme když tak trošku polepšit loď. Když tak. Kamo, ale mě by fakt zajímalo, ten robot jako zůstal tam. Nebo, že by byl na naší lodi. Doufám, že se nikde nebugnul nebo něco. Protože já se pojďám, jestli tady nikde není. Protože já u něj měl věci, on se na mě prostě vybod ten robot. Tf. Se pak asi někde zjeví. Že až půjdeme na nějakou misi, tak se tam objeví. Kdo ho ví? To se zjistí. Tak. Hele, mrknem na něj. Jo, kde můžeme prodávat věci. Počkej, že takže to je hned tady, jo? Tufo. To mi moc nepomohl, já jsem předpokládal, že... Jeho kiosk. Nevím, jestli to myslí jako tady. Tady tohle. že by se to dalo prodat jako... No tady asi nikomu ne. To bylo tady hnedka nahoře. Tady to nevypadá úplně jako... Čili takhle, že by to bylo tady. Tady jsem se ještě nedíval, to je pravda, no. Historič. Já se sem podívám, třeba to tady bude prodávat. Tady nevypadá úplně, že tady mám co dělat. Já nejsem civilista. Aha, tak ne. Tak asi jsem civilista. Dle nich. Tak to ne, tam nemáme co dělat. Já skočím dolů asi. Bude spíš někde tam. Předpokládám. V čem ta hra Starfield závisí? Hele, ve stručnosti prozkoumáváme vesmír a plníme questy, když to řeknu hodně, hodně zjednodušeně. Já se zkusím zeptat někoho random tady. I apologize for snapping. No, I'm definitely not all right. I've got work to do at the embassy. And our overly diligent security officer over there won't let me enter the city.
claims I need a diplomatic visa, which I have never needed before in all the time I've visited New Atlantis. Blbý. Prostě jenom hodně štěstí. Oh, really? And here I am biting your head off. Apologies. I'm just, well, rather flustered. Look, if you have time, could you please go to the Freestyle Collective Embassy and speak to a diplomat? They'll know what to do. Ah, no, jasně, za kredity to nebudu dělat zdarma, ne? Fine. Seems like I'm at everyone's mercy today. Ale dobrý, on nám dal 1500 předem, takže já tam ani nemusím, teď se na něj teď můžu podělat a vůbec nikam nejít, že jo? Pořešeno. Naprosto najisto pořešeno. Jo, prosím tě, naskenujte si mě klidně. Třeba bude vědět security, kde to je. Netuší náhodou někdo z vás, kde je ten shop tady? Počkej, New Atlantis Information. Jo, aha, to budu jenom takhle. A mapa, halo? The buildings and services? Trade authority dwell. OK. Tak to bude někde vzadě asi ještě teda. Ono tam má by ještě minimálně nějaký shop potom. Občanství. Jo, že bychom se ještě zažádali v občanství, tak určitě. Tak určitě. Tady jsou jenom ty kavárny a takovýhle blbosti tam nepotřebujeme. To nám asi úplně nepomůže. A to umění, počkej, co je tady? A počkej. Jo, tohle to je ono, dobrý. Tak ono se tam musí výtahem nahoru. Tady to znělo, že tam jako jsou nějaký obchody. Ty vole, kam jsem se to dostal. Security office, to tady to úplně nevypadá jako. Ale jo, jsou nějaký prodejny, nevypadá to, že dobrý. Určitě si za kredity tam, počkej. Jo, tady máme shopy, dobrý. Tak to jo. No, tady už by se asi zlobili, kdybych jim to pokrad, to tak vypadá. No, mají tady ještě výbavičku, no. Kamo, nepůsobí moc zrovna důvěryhodně, když úplně první věc, co řekne, že, tak řekne, že to jako je všechno legální. Mě nějak nenapadlo se na to ani ptát, jako. Jo, a tady už to píše Steel u toho. Takže tady už by jim to vadilo, kdyby si to jen tak pobral, asi no. To jsi v podzemí? Já myslím, že jsem vyjel spíš nahoru, ne? Tím vítám, nevím. Tak, počkat. OK, já mu můžu teoreticky asi prodat cokoliv, ne? Počkej. Sell. Tak. A krávě bych potřeboval toho robota svýho, ty vole. Protože on má u sebe část mýho bordelu, že jo? Tak, hele, já mu prodám tady prostě všechny ty věci. Tyhle, to teda za moc se některé ty věci neprodej, teda koukám. Toaleťák za jeden a tak dále. Nebylo by třeba lepší prodávat ty věci podle toho jako... Když koukám, že to je možná jedno. Že jako tadyhle ten by vykupoval za víc spíš ty věci, co jsou jakoby v tom jeho oboru. Třeba to z robota je v ship inventory. Jo, to nevím. Ale tak teoreticky. Tam jsem se ani nedíval do ship inventory vůbec. Ale já mu tady prostě ten bordel za něm prodám. A uvidíme. No, jasně. Počkej. Počkej, jo, tady můžu. Sell from ship inventory. A. Ah. Počkej, takhle dá, že by to tak fakt bylo. Protože, i když ne, protože tady, ne, tady jsou jenom ty zdroje a tak dále, ne, tak tam ty věci nejsou daný. To asi ne. Ale já mu prodám aspoň tady ty věci. No, jasně. Nezbydou žádný peníze, koukám. Kudá, budeme se prodávat. Nenechal se ho u té ženský, ale já jsem ho tam jako...
Jestli tam zůstal jakože z vlastní vůle, tak možná, ale já jsem mu teda neříkal, že tam má zůstat. Takže jako je možný, že tam zůstal, ale jako měl jít za mnou, nevím, co tam jako vymýšlel. Toď otázkou. Ale dobrý, už máme 18 000, pohoda. Kolik byla půjčka, teda kolikže je ta hypotéka, 150k, tak to je dobrý. To je ten nový Starfield, přesně tak, vítám. No, jinak tady si věci asi nic prodat zatím, jo počkej, ty zbraně by se možná mohli prodat. Škoda, že jsem tam ty zaházel předtím. Ale můžeme aspoň ty sekiry, protože ty jsou úplně zbytečný. A tady ty zbraně máme takých 5, a tady taky 5, to je fakt zbytečný tahat tolik krámu. Takže... prodáme 4. Tady prodáme 4. Tady prodáme 8. O, dobrý. Hele, už máme skoro 20k. Třeba neznápojím dveře, je možný, že se tam někde seknul, kdo ví, až on by se měl portnout za mnou, když tak. Nevypadá to tam moc lákavě. No tak evidentně to je pod zemí. Look around, you tell me. You see it's a big organization. Lot of planets, lot of people, whole lot to keep track of. Sometimes they don't do such a good job of that. Sometimes stuff falls through the cracks, winds up collecting dust in some warehouse. But that's all right, because I, and by extension you, get to benefit. I make great deals on stuff in bulk, you get some low prices. Everyone wins. Well, poco. Hey, take it easy. Jo, určitě, to je všechno legální, jak říkal na začátku. Všechno v pořádku, to rozhodně. 100% ověřeno. No, kupovat si od něj asi nic nebudu, jako mohl bych, ale... tam určitě bude mít 350 věcí, co najdem později. Je to asi zbytečně si cokoliv kupovat. Hádám. To nám tady jen tak kecá jako takovou, no. Jo, tady by se mi taky asi nelíbilo to pobrat. Jo, ale je tam ta červená ikonka, ta mě na to upozorní, že to brát úplně nemám, takže dobrý. Pavačinko, vítám. Tady úplně takový prostě, talíř ukrást nemůžu, ale konvici můžu. Zajímavá logika. Příbory vzít můžu, ale skleničku ne. Zajímavé, dobře. Tak jo, no. Těhle pohybama jsem na střední válel. Moc, Krby, za resab, děkuji velice. Děkuji, Krby, za pátý měsíc resab, děkuji. Jak se ti hra zatím líbí? Ale zatím fajn. Zatím mě to baví, uvidíme, jak se to tam vyvine. Akorát bych rád našel toho robota, našel. Tak to šlo, něco jde, zkusíme, co se stane. Super, tam po mně půjde celý město. Naprosto dobrý nápad. No dobrý, tady asi nic už neto. Že to je nějaký nákladní výtah tady. No tak jo. Jo, to bude asi na tu hlavní, aby jsme se mohli... O tom, ať budeme, teda já úplně vylezu někde ve skladu, ne? Počkej. Jo, to jsme hnedka tady. Já, počkej, tak výtah je tady narovnou, no tak dobrý. Tak budeme mezi tím nákladním výtahem, to je blížší odsaď. Když tak. Okej, hele, já se jenom podívám mezi ty questy. A... čili tam by měly být ještě ty activity zvlášť, počkej, activities. Jo, tohleto, za prvý, tady předtím jsme měli aktivitu, jako že máme navštívit London Landmarks on Earth, takže evidentně tam bude i země, jako to jsem docela zvědavý na to, jak to tam bude vypadat a v jakém stavu. Takže tam budou nějaký prostě trosky nějakých jako významných budov nebo něco, no to bude zajímavý. To bude velice zajímavý. Aha, já bych, kdybych možná býval dal tyjo, tady tu ability, teda tady tu aktivitu, tak by nás to zavedlo rovno za tím obchodníkem možná, no tak to nevadí. Ale počkej, tohle zkusíme. Počkej, nedá se dát prostě sledo. Jo, ono, že já, kdybych na to klikl, počkej. Ej.
Kde to bylo s těma rodičema? Tady. Jo, tohle chci. Jo, a to by mělo být... tam, kde jsme. Tle všeho. Jo, ok, at Pioneer Tower. No, jestli tam dojde, jestli to trefíme. Tak to zkusíme, jo, tudy. To bude asi nějak, to bude asi ta rezidenční tá, ne, no jasně, rezidenční district. Ale když už jsme si tam tuhle jakože jednu z těch vlastností dávali, tak... Protože bez to, pokud si tam na začátku člověk nenaklikne, tak tam tadyhle tu, jako když misi vůbec nemá, takže zajímá, co tam bude. Tak třeba to bude mít nějaký výhody. Nějaký úplně exkluzivní mise. Zjistíme. Nebo tam bude muset rovnou zaplatit ty 2%, taky možnost. Je to docela hezký. To jako stojí celou dobu u dveří, jako takhle, a čumí na dveře. Dobře. What? Well, I'll be. Honey, we got ourselves a visitor. I'll get the coffee brewing. Oh my god. Oh, you about gave me a heart attack. Not that we're not thrilled to see you, son, but I thought you were under contract with Argos Extractors. Is everything all right? Velice samozřejmě. Jo, mě by zajímalo, jestli tam ty rodiče jsou udělaný jako, že se vygenerujou jejich obličeje podle toho, jak byste si nastavili postavu. Nicméně vzhledem k tomu, že já jsem si tam nastavil, že mám jako část DNA mimozemský, tak nikdo z nich na mimozemštěna úplně nevypadá, ale kdo ví? Kdo ví? Now, it's just with our family, the news isn't always great. Constellation? Is this one of those candid camera vids? A joke? My child is a member of Constellation. I just knew you were special. Didn't I always say that? That you were meant for great things? Great things. No jen aby. Hey, if I don't get to sing your praises as much as I like, no one can. Oh, but you didn't give me any notice. If I'd known I'd have your favorite meal in the oven. And your room is just a mess. Although that's how you left it. Easy. Počkej, tak to si můžem pobrat, kam poberu úplně všechno, já už to vidím. You know you're always welcome. Rozprodám nábytek. Pecka. Počkej, to je všechno jako jo. Okej, no, ale... Můžeme tady pobrat všechno, no. Super. Bezva. Jo, tohle dáš pokoj. Wow. Počkej, high school backpack? Extra kapacity. No tak dobrý, to beru. Yes. To je docela tematický. Hoši, doufám, že kdo z vás chodí do školy, nebo půjde teď do školy, tak doufám, že jste si před koncem, nebo na konci školního roku nezapomněli vyndat nějakou svačinu. Jakoby, to je úplně ideální. Nebylo tam, že při pokusech ti přidali tu DNA. No já jsem to pochopil tak, že v rámci pokusu, tak jakoby, že to nebylo, že by mu přidali tu DNA dodatečně, ale jakože se narodil jako... mix mimozemšťana a člověka, tak jsem to aspoň pochopil, ale třeba to bylo dodatečně přidaný nějak, je to možný. Je to možný. Jdu to zkontrolovat, no. Mně se to IRL jednou stalo, jako, bohužel. A nechci nic říkat, ale no, nebylo to úplně dobrý. No, když opravdu na ferovku prostě na konci července prostě hodíte tašku do rohu a vůbec na tu tašku ani nesáhnete a pak najednou se vrátíte z dovolený a celý byt je provoněný taškou se svačinou starou, tak to není úplně ideální, no. Od té doby už jsem si na to dával pozor. Tak, ale dobře. Co říkáš, že to bude, ale zatím fajn. Uvidíme. Zatím mě to baví. Tak, hele, já jsem zvědavý na ten backpack aspoň. Protože... Yes, můžem si vzít, počkej.
Extra kapacity, já si ho vezmu. Ona, má to, ona to má sice menší to proti radiaci, ale to nevadí, to nepotřebuji. To teď asi nepotřebujeme. Ok, dáme si high school backpack. Dobrý, zvedlo se nám kapacita o 10 nebo o kolik. A to se vyplatí. Já tady ty věci nechám, já to nebudu rozprodávat. Pantofle. Karty. Dobrý zrcadlo, no. Moc hezký zrcadlo. Jsem doufal, že to aspoň uvidím sám sebe. To by bylo moc práce. To by byla... Co to? Jsem to zahodil omylem. Dobře. Nemáme tady ještě něco zajímavého, co by se mohli pobrat? Spíš ne. Počkej. Můžeme se tady vyspat leda. OK, tak to asi nic. Teď se prohrábeme ještě v ložnici. To je prostě nejlepší nápad. To by bylo něco special. Počkej, televize. Musíte tady pustit televizi. Asi ne. Já se zvědavě, jak bude vypadat ten můj byt, jakože. Kdo mají jakože, jo, to je výhled do nějakýho, jakože. Takový zahrady, jako. Tak jo, no. Tak jo. A počkej, nemůžeme si s nima ještě promluvit, jako. Kam zmizeli? Halo, oni mi tady nekali, až to někam do háje. Tak jo, no. Ší, kde oni jsou? What? That little Ashta cracks me up. And it's just cute. Constellation sounds. I still can't believe it. Constellation. The stories make them seem so exotic, so, well, romantic almost. But how is it for real? You liking it? It's funny how you can live years where the days all blend together. But then out of the blue, whammo, everything's different. I've got some news of my own. You are now officially looking at a retiree. Taught my final class. Co se vydala? Proč se tam zabugovala? Halo. Too bad you weren't here then. You could have had some cake. Look at that smart mouth. Where on earth could you have gotten that from? Enough about that. Anything you want to talk about before you have to go? I mean, stay. Stay as long as you like, but I imagine you're all excited to get to discovering. Vlastně. Počkej, já můžu tady dát jakože, že ten trade odeberu, že jí můžu přestat posílat ty peníze, jo? No a pak už ta peníze za něma nebudu moc, ne? Jako vůbec. Netuším. Netuším, ale dá se toho zbavit, ale tak já to tam zatím nechám, uvidíme. You know, it's supposed to be us taking care of you, right? I'd like to say we'll pay you back the money you sent home. Well, I appreciate it. We appreciate it. More than you know. Retirement's treating me well. But there are some days I almost missed the class from. Don't say anything to your mom about this, but she got some work done at Enhance. She keeps looking younger every day, I tell her. Not that I mind. Umíte hrát i mulťák? Ne, mulťák tam není. Lost in thought? No, já se vteřinku, ne. Planning a proper, honest-to-goodness vacation. Nothing too fancy. I've been promising your mom a trip for years, and I got no excuses now. Your mother has been sending me links all day about such and such deals and excursions, but it'll be good to get out. Oh, I know all about her. Už to tady je najednou zauzený ta váza, to se stalo jak, jako, to ona schodila, nebo? I still can't get over you being here. And it's not even. Si tam mele něco ve výtahu, ty vole. Fakt super. With you being in constellation now, I imagine you are quite the catch. Pecka. Kdy bude Eurotrack, ale to si oznámíme, až bude mět být. Třeba příští týden někdy uvidíme.
Já jsem kámo nevím, takže jsem mě ptal, já jsem čuměl na něj, jak tam mluví ve výtahu. I knew it. You have that spring in your step. A mother knows. I won't press, dear. Don't worry. Jo, já jsem nikoho neznám vůbec, ale to nevadí, no. But I want you to consider this your home away from home. Your bed is always yours, no questions asked. I mean, well, I will ask questions, but you can stay here no matter the answers. No bother at all. Stay as long as you like. Anything you want to talk about, dear? One of your old classmates made junior VP at Galbank. Their father was. To by nám mohl dát slevenou půjčku, ne? Co musí využít? Oh, ain't that the truth? With both of our pensions, we still couldn't afford it. But with what you send home, well, we get by. And of all the places we've lived, New Atlantis is just so full of culture and life. Děkuji Luďo za 46. měsíc, děkuji velice. Kamo, proč přistávám na kole? Já jsem se stal s tím. Ty děláš srandu? Alertem. Hej, to není normální. Jsem nějak dodělal, ale OK. Ten alert byl třeba úplně napůl rozbitý, ale dobře, děkuji Luďo za 46. měsíc, vítám. Zkoušel si ověřit integritu souboru toho GTAčka, no tak já jsem to hlavně přeinstaloval, že jo, já jsem dělal úplně čistou instalaci toho GTAčka. Now that we're both retired, you mean? I keep trying to push your father to do things. Dance lessons, vacation, take some courses. I'm really interested in early colonial art. But he's just happy as a clam reading in his chair for hours. Wants to know the history of every little thing. It's nice to have time to do both, though. Okay. Talking with you has made my... They are not you don't know where that is? No. Víc se překřikujte ještě. Kamo, jedu dolů. Jedu pryč. Chtěl by to nové alerty. No, jako, jestli se k tomu někdy dokopu, tak bychom něco nového udělat mohli. Já jsem většinou spíš alerty přidával, než bych jako celý vyměnil. By tam bylo jako víc variací. Tak, každopádně počkej, teď můžeme, počkej, co nám tam teďka skočilo? No, můžeme zkusit asi sem skočit za ní už. Si jo. Třeba tam bude ten robot. Mohl by. Když už. Protože on má u sebe poměrně dost našich věcí, co můžeme ještě prodat, že jo? Ale je teda fakt, že my můžeme potom si dávat nějaký věci i do té lodě, no, když tak do inventáře. Nevím, kolik se tam vejde věcí. Ale jako něco se tam asi vleze, no. Když tak. Aspoň teď už můžeme trošku nějak normálně sprintovat, aspoň malinko. Teda i tak musím to trošku šetřit, ale dá se. Tak. Cože tam bude ten robot? Jestli úplně zmizel i se všema věcma našema, tak super. Je tady. I hope you are satisfied with the quarters. Dobrý, no. Available to you, Captain. Now that you are a member of Constellation, I am at your service. No additional protocols necessary. Also, given the likelihood that you will be out in unsettled space, it might be beneficial to go over exploration outpost development in case you ever need to build a base for field research. No jako základnu jsem docela zvědavý, ale to taky nebude asi úplně levná sranda. Hádám. The exploration of an unknown planet can be a major undertaking. By building an outpost, you will be able to construct scanning equipment, resource extractors, and defenses. It is even possible to set up multiple outposts capable of manufacturing, allowing you to build advanced equipment.
To je to jiné No Man's Sky. No, jakože teoreticky. Něco mezi Skyrim ve vesmíru a No Man's Sky, dejme tomu. Ok, to všechno pak uvidíme. The blueprints you need to construct an outpost should already be on your watch. It will automatically connect to any available materials for construction in your ship's cargo. No to je jaký udává, jestli se nám nebude moc dávat jenom materiály na toto inventáře té lodi, no uvidíme. My primary function has been to support and protect Barret during his travels. I am currently unable to do so. That is as capable as I can be of missing anyone. I believe Barret would find your question amusing. Okay. My methods of achieving my primary goals are dictated solely by my programming and are not subject to the same whims as humans. Even if I wished it, I could not approach it any other way. Also, I am incapable of wishing. I arrived along with many material goods purchased by the group's previous chair, Malcolm Livingstone. Despite several significant system replacements and upgrades, I have been online for 43 years. Oh, dáme ho do naší kruhu, samozřejmě. Captain, I will proceed to my assigned post. Počkej, tak teď tady budeme mít aspoň zprávu ty naší kruhu. Pěkně. Jasný. Já dáme ho do týhle lodě. Tak. A... Jo, tady se asi nedá nic moc měnit teďka v rámci toho. Ok, ale tohle jsem docela zvědavý pak na to, co tam bude všechno za možnosti. Jestli nám bude moc jako ovládat třeba děla, nebo něco uvidíme. To by bylo docela fajn. Greetings, Walter Stroud. Tak doufám, že pak bude na té lodi, aspoň jsme mohli mu pobrat ty věci. So, are you ready to get to work? Or was there something else? Máš plán tu hru dorát? Hele, rád bych. Jako tak toho dláme rád celý víkend, takže už i za ten víkend bychom se tam mohli dost posunout. Tak, uvidíme. To jsme se všechno ptali už v podstatě. A tak já se tam na to ještě třeba mi něco řekne víc. But you've seen them for yourself. It doesn't take a lot to realize we're dealing with something extraordinary. Just what that is, we'll have to figure out. It's what we do. We're explorers. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. We just take that a little more seriously than others. We were founded decades ago by a man named Sebastian Banks. He wanted a small group of people from all corners of the settled systems dedicated to the biggest question of all. What's out there? These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. Good. We're going to be doing some old-fashioned detective work. The artifacts are relatively inert once they're out of bedrock. That means people can pass them around, not even knowing what they are. I've been letting my contacts know to be on the lookout for strange metal objects. Get back a lot of noise, usually. But a tip from the UC Vanguard sounds promising. We have to assume that we're not the only ones to have stumbled into this mystery. But most people aren't going into space looking for the unknown. They're looking for places to settle, resources to extract, territory to defend. An odd-looking rock or a single strange hunk of metal wouldn't mean much to them. That's why Constellation exists, in a way, to put pieces like this together. A volunteer force that helps defend the edges of United Colonies space. They're always looking for recruits.
Lots of retired veterans and dangerous professionals mixed in with part-timers who barely have a laser cannon welded to a hull. My contact is in the recruiting office, so he hears a lot about what the volunteers are up to. You've done this before, eh? Wise work.